Já jsem Honza Novotný, pracuji v FG Forest v e-commerce týmu a na dnešní přednášce bych vám chtěl říct něco o projektu, na kterém poslední dva roky mimo jiné pracuju, a ten se jmenuje EvitaDB. V rámci toho projektu my se snažíme vytvořit nějaký zastřešující e-commerce API pro účely vlastně webových frontendů vlastně těch e-shopů. Vlastně cílem toho e-commerce API je vlastně snížit komplexitu vytváření těch frontendů, aby to bylo jednodušší psát. A velký důraz je tam hlavně na rychlost, protože vlastně rychlost je u e-shopů, nejen u e-shopů, ale u e-shopů tím spíš kritická. Google vlastně začíná preferovat weby, které mají rychlý odezvy oproti webům vlastně s pomalou odezvou, a pro e-shop je prostě klíčový být na prvních stránkách vyhledávání v Google, protože tam jde o relativně velký peníze. A ta rychlost trápí v podstatě všechny implementátory e-shopů. Často jako je nutný potom horizontálně škálovat, přidávat tam Redisy a další věci, takže ve výsledku potom je ta infrastruktura e-shopů složitá. A vlastně pokud by existoval, čím víc toho vlastně je možný upočítat v reálném čase na jednom stroji, tím spíš vlastně se můžeme nějaký té komplexitě vyhnout. V ideálním případě třeba nebude plno těch prvků, které tam teď aktuálně používáme, potřeba. A my jsme měli to štěstí, že jsme získali výzkumný grant tady na to, takže můžeme některé věci udělat mnohem jako pečlivěji a dát si víc na čas, než pokud bychom to chtěli dělat v komerčním režimu, kde tlak na termíny a náklady je veliký. Takže ten grant nám trošku uvolnil ruce, děláme to s Univerzitou Hradec Králové a vlastně stanovili jsme si nějaký shodný API. Používáme stejné datasety, které máme vlastně dohodnutý s našimi klientama, že jsou to použitý skutečně reální datasety z našich projektů. Používáme pro testování i vlastně nahraný provoz z reálných projektů, to znamená, my tam máme třeba dva dny provozu těch dotazů, které reálně na těch produkčních datech, produkčních serverech lítají, tak je máme vlastně zaznamenaný a můžeme přes nějaký player vlastně přehrát proti tomu vyvíjenému API. No a vlastně ten projekt tvoří tři týmy. Jeden se snaží to API implementovat nad PostgreSQL, druhý nad Elasticsearchem a potom tam vlastně je ta třetí varianta, a tou se zabývám já, a to je nějaká vlastní implementace in-memory databáze, vlastně čistě orientovaná vlastně na tohle API. S tím, že vlastně ty hodnotící kritéria jsou dvě, a to je, aby to API vlastně bylo funkčně kompletní, to znamená, pokud některý z těch týmů nebude schopný funkčně splnit některé požadavky, tak ho to bude tak jakoby stát hodnotící body. A druhý faktor je rychlost, to znamená, my potom porovnáme všechny ty tři implementace vlastně stejnýma výkonnostníma testama a to bude vlastně druhá část toho hodnocení. No ale o tom jsem vlastně úplně povídat nechtěl, spíš vlastně v rámci téhle prezentace bych vám chtěl říct o nějakých zajímavých knihovnách, které jsem po cestě potkal a které tam třeba v té mé implementaci jsou. Jedna z nich se jmenuje Roaring Bitmaps a vlastně ten jeden z těch základních problémů, který tam řeším, je vlastně práce s rozsáhlýma polema čísel. Ty čísla reprezentují záznamy vlastně nějakých IDčka nebo primární klíče nějakých záznamů v té databázi. No a vlastně jeden z těch problémů, který je potřeba vyřešit, je způsob vlastně uložení nebo reprezentace těch identifikátorů v paměti. Můžeme si říct třeba takový modelový příklad. Mějme vlastně IDčka, které budou začínat vlastně 70 tisíc a končit na 130 tisících. A teď jak my je můžeme, vlastně jak s nima můžeme pracovat? Můžeme, nebo nejlepší, nejrychlejší řešení je použití bitsetu, kdybychom si vlastně pro každý to IDčko bychom mu věnovali právě jeden bit, s tím, že si řekneme, že vlastně bitset reprezentuje vlastně IDčka, který začíná jedničkou, a každý bit je vlastně ten konkrétní pořadí bitu, de facto definuje to IDčko toho záznamu, který tam vlastně máme. To znamená, 50 tisící bit je ID rovná se 50 tisíc.
Vlastně tohle uložení by nás stálo 16 kilobajtů, vlastně těch čísel od 70 tisíc do 130 tisíc. A vlastně prvních 69 999 bitů je nula. Takže už tady vidíme, že je tam jako určitá neefektivita, ale pořád jakoby to není vůbec špatný, těch 16 kilobitů. Další alternativní způsob, jak s tím můžeme pracovat, je klasický pole intu, který sice nemá tam tuto jakoby prázdnou díru, tuto jako neefektivitu, ale zároveň ten int je poměrně drahá věc, to má 4 byty, takže když těch 60 tisíc čísel vynásobíme 4 byty, tak skončíme na 240 kilobajtech, což je jako násobně víc a kromě té paměti to bude i mnohem jakoby pomalejší než s tím bitsetem, protože vlastně těch 240 kilobajtů se musí prohnat procesorem, jo? A za to se prostě zaplatí nemálo. No a zrovna pro tenhle modelový příklad je úplně nejlepší řešení použití takzvaný run length compression, kdy si vlastně jenom řekneme, že začínáme na čísle 70 tisíc a pak je tam 60 tisíc vlastně následujících IDček, vždycky o jednu větší. A pokud vlastně použijeme tohle, tak nás vyjde to uložení stejné informace na pouze jakoby pár bajtů. Ale naopak, kdybychom měli ty čísla mnohem víc děravější, dejme tomu, bychom měli IDčka záznamy 1, 3, 5 a vždycky vlastně jeden záznam díra a potom další záznam je to reálné číslo, tak nás naopak ta komprese, to vůbec nebude komprese, ale vlastně nám to dokonce znásobí, bude to mnohem větší i než to pole těch integerů. No a teď teda co s tím? No a nějaký kanadský profesor právě přišel s nějakým paperem, kde navrhnul všechny tyhle ty tři přístupy kombinovat. To znamená, oni si rozdělí tu řadu do několika bloků, kdy každý blok má vlastně definovaný offset, to znamená třeba tenhle ten blok řeší čísla mezi 60 tisíci a 65 tisíci, to znamená, jednou si uloží to číslo 60 tisíc a každý další byte vlastně pro něj nebo pokud to má uložený jako pole bajtů, tak už mu stačí ukládat jenom tu diferenci a na to spotřebuje méně bajtů, než kdyby tam ukládal ty čísla celý. Jo, prostě furt by tam opakoval těch 60 tisíc. No a vlastně v rámci těch bloků on umožňuje využívat všechny ty tři varianty toho ukládání a adaptuje si vlastně ty bloky postupně, jak tam ty čísla přidáváte, tak vlastně pokud do nějakého bloku přijde první číslo, tak to právě reprezentuje jako pole, ale jakmile je tam těch čísel už hodně, už je to, ten blok začíná být zaplněný, tak ve chvíli, kdy zjistí, že se mu vyplatí to přepnout vlastně na tu bitsetovou variantu, tak to udělá. Prostě zahodí pole, vytvoří z toho bitset a používá to. Jakmile by časem zjistil, že v tom bloku má delší sekvence čísel, které na sebe navazují, nebo tam naopak chybějí, a že se mu vyplatí použít ten run length encoding, tak zahodí bitset a zavede tam právě tu třetí variantu toho uložení. No a vlastně výhoda toho je, že ty čísla, vlastně máme stejnou informaci reprezentovanou vlastně na mnohem menším prostoru, takže i to vlastně ten procesor potom řeší mnohem méně komunikace s tou pamětí, počítá mnohem méně operací, protože v rámci toho bitsetu dokáže prostě najednou porovnat 8 čísel místo jednoho. Takže výkonnostně to vychází velmi dobře, pokud ty čísla reprezentují vlastně nějakou vzestupnou řadu, což my dost často právě v těch e-shopech máme, protože záznamy jdou typicky z databáze a jsou to nějaký prostě primární IDčka, které jsou vzestupné. Takže pro ten náš use case se to velice dobře hodí. Pokud byste routing bitmaps použili na nějaký náhodný čísla, tak si vůbec nepomůžete, protože prostě tam to není jak zkompresit. To, že je tohle to dobrý nápad, na to jsem teda nepřišel jenom já, ale je to používaný už v celý řadě produktů, například na YouTube to najdete, v Lucinu je to používaný pro nějaké operace, v Druidu a tak dále. Takže je to něco, o čem se jakoby moc neví a přesto je to vlastně v produktech, který dennodenně používáme. Dobrý vlastně je, že
ty rolling bitmaps, je zatím nějaký akademický paper a má to x implementací v různých jazycích, to znamená kromě Javy, samozřejmě C-čko, je to Go, myslím, že je tam i nějaká Node implementace, takže si můžete i relativně jakoby tu stejnou knihovnu použít v tom svém prostředí, ve kterém jste zvyklí pracovat. Takže pokud proto máte use case, tak je to rozhodně dobrý nápad. A možná ještě vlastně to, co mělo zaznít a co jsem neřekl, je, že vlastně s těmhle polema já potřebuji dělat vlastně booleovský operace, to znamená, já potřebuji vzít dvě nebo víc polí a udělat nad ním AND, OR nebo NOT. Což vlastně ještě další věc je, že vlastně v moderních CPUčkách už jsou SIMD instrukce, které umožňují vlastně dělat hromadně ty operace, nejenom vlastně nad jedním bytem, ale nad celou jakoby řadou. Takže tohle právě třeba C-čková implementace už má vlastně v tomhle tom zaimplementovaný. U Javy tam vlastně to používají svým způsobem taky, protože Java, když je ten kód nějakým způsobem strukturovaný, tak vlastně zkouší, myslím, překládat do těchto těch vektorových instrukcí a teď se dokonce plánuje přímo i vektorový API do nový Javy, takže potom by tam to taky přišlo. No a mám tam ještě x dalších věcí, ale čas mi vypršel, tak kdybyste měl někdo zájem, tak to můžeme třeba probrat večer. Tak děkuji za pozornost. Tak další, já neumím plánovat čas. Další zajímavá knihovna teda je Cryo, to je pro serializaci, to nevím, jestli to je dost javovsky specifický, protože Java má tu základní serializaci, která je v jazyce ukrutně pomalou. To znamená, všichni se to snažíme řešit nějakým jako alternativním způsobem. Tady jsou docela odkázaný zajímavý články, které porovnávají jako různý frameworky. To Cryo právě vychází z toho velice dobře, jak co se týče výsledné velikosti, tak sterilizace nebo deserilizace na disk, ten formát je jakoby binární. Jo? Já to používám, třeba moje zkušenost je, že když tím načítám asi 1,5 GB dat, tak to trvá něco kolem 7 sekund, jo? Což je velice dobrý. Potom ta technika, nevím, jestli jste to někdo používal, mně se to osvědčilo u datových, vlastně datových struktur, říká se tomu random testing, a to je, že vlastně na datové struktury se, vlastně když napíšete unitové testy, tak tam nevychytáte prostě všechny use casey, vždycky se tam nějaká chyba najde. A právě na to se mě osvědčilo random testing, já tam vlastně řeším v té mý implementaci něco jako transactional memory, to znamená, že já potřebuji umět vlastně izolovat změny tak, aby nebyly viděny ostatníma klientama, který čtou. A tím, že to celé moje in memory, tak já musím umět tyhle ty transakce v paměti dělat. No a to znamená, že jsem potřeboval otestovat právě tohle, že tu funkcionalitu okolo datových objektů nebo datových struktur, které jsou díky té transakčnosti mnohem složitější. No a tam se mě právě osvědčilo mít vlastně test, který vypadá tímhle tím způsobem, že vlastně na začátku si vytvořím nějaké jakoby kontrolní datovou strukturu, která je nějaká jednoduchá javovská struktura, třeba tady je to pole, nebo list, nebo cokoliv. A pak mám tu svoji datovou strukturu, kterou testuju. Na začátku si to naplním nějakýma náhodnýma datama a potom v podstatě provádím náhodně nad tím operace. To znamená, náhodně přidám nějaký prvek někam, náhodně nějaký smažu. To udělám prostě třeba 1000krát, potom ukončím tu transakci a na konci vlastně zjišťuju, jestli vlastně dělám to nad oběma těma datovýma strukturama, nad tou kontrolní a tou mojí, no a po komitu vlastně si porovnám, jestli ty výsledky vlastně sedějí, jestli tam není nějaká jako chyba. No a potom na základě toho už zmodifikovaného vlastně objektu vytvořím zase jakoby nový pár a jedu takhle v cyklu, takže už vlastně vrstvím náhodný operace nad náhodnýma operacema a tohle mě vychytalo neuvěřitelné jako množství mých problémů v tom, protože to v podstatě ta náhoda neodpouští a většinou jako třeba do minuty to okamžitě objevilo nějaký jako case, kdy se mě tam něco jako poskládal tak, jak jsem čekal to.
jenom moje, no. Fakt je to napsaný jako JUnit test, který je jako nekonečný, já ho pustím. A... Prosím? Jo, je to, já tady mám teda v tomhle příkladu, že random je bez komentů, ale já tam si dávám nějaký jakoby seed a potom vlastně ještě dělám, ono by to natáhlo ten příklad, ale vlastně já si tam vedle toho plním v podstatě do string bufferu kód, který mě poskládá, který mě vypíše, takhle vypadalo pole na začátku, tyhle operace jsem provedl a na konci tu chybu, takže já potom z toho string bufferu jenom vlastně vykopíruju kód, vložím to do unit testu, spustím a nasimuluje mě to tu chybu, jo. Takže ne, ty typy chyb vlastně v rámci té transakční paměti, já tam jako musím řešit to, že mám nějaký, dejme tomu pole, který je read-only, nikdy nedělám změnu. Jakmile bych k tomu dělal změnu, tak ty čtenáři to vidějí. To znamená, já mám jakoby nějakou tu základní datovou strukturu a nad tím si vlastně ošetřuju nějakou div vrstvičku. A ve chvíli, kdy čtu přes tu div vrstvičku, tak já musím ten div aplikovat, vytvořím vlastně jakoby novou, tvářím se, jakože ten div je v rámci toho setu jakoby zapracovaný. Jo? To znamená, že v rámci tohohle není to úplně jako jednoduchý a těch tam bylo jako mraky. Jo? A teprve vlastně ve chvíli, kdy se komitne, tak já z toho původního pole, z toho divu vytvořím nový pole, kde to jednoduchý, kde už jsou ty věci jakoby zanesený. No a potom možná jenom taková jako drobnost, performance testy, a to je, tam používáme klasický Java Micro Benchmark Harness, který umí vyblít vlastně nějaký ten výstup. Existuje nějaký YAML Visualizer, to je vlastně jenom nějaká JavaScriptí jednoduchá knihovnička, kterou dáte token na váš nějaký gist, kde máte uložený ten JSON nebo lokálně prostě na soubor a ono vám to udělá takhle hezký grafy. Jo, čekat. Jo, tyhle. Jo, vypadá to takhle. Takže je to potom hezky jakoby dostupný, ten, že se nikdo studovat nechce, takhle vám to jako hezky zobrazí. Takže my vlastně to performance testování děláme jakoby tak, že máme CI/CD job, kde když se pušne do nějaký konkrétní větve, tak vlastně ono to objedná na DigitalOceanu vlastně třikrát infrastrukturu pro každý to řešení toho týmu samostatnou. Tam vlastně spustí ty testy, z toho je nějaký výstup do JSONu. Ten JSON my potom pušneme do nějakého veřejného gistu a vlastně ten je potom dostupný přes ten YAML Visualizer, si to můžeme hezky zobrazit. To znamená vlastně po puši, typicky jakmile to trvá teď aktuálně asi 8 hodin, tak prostě po 8 hodinách máme čerstvé výsledky a vidíme, jak ty změny měly dopad na tu výkonnost. Takže tohle. A potom samozřejmě, jakmile ty testy doběhnou, tak se na DigitalOceanu zase ta infrastruktura vrátí. Takže cenově nás to vychází zase jako jenom na pár dolarů. Je to jako velice efektivní, co se týče nákladů. A tady jsou potom nějaké teda odkazy z těch věcí. Tak jo, tak díky za trpělivost.